jsou mladí, možná neklidní, ale hlavně rychlí. Snažil jsem se přes léto trošku přibrat, zesílit, abych byl silnější v osobních soubojích a takhle. Připravuju se na sezónu tak, jak na každou, určitě intenzivněji, protože to jde všechno dopředu, ty tréninky. A navíc je nahání obhájce vítězství. Good luck for me. Kdo se stal třetím nejrychlejším bruslařem letošního ročníku Tipsport Extraligy? Kdo se dostal do první pětky disciplíny rychlost projektu Extraligovánej a padla hranice 14 sekund? Všechny odpovědi najdete v kompletní reportáži na hokej.cz a hokejka.tv.cz.